Milé přítelkyně, milí přátelé, rozloučili jsme se s rokem 2023 a vstoupili jsme do nového roku 2024. Čeho si můžeme kolem sebe všimnout? Že svět je jiný než býval, je hůř srozumitelný, je těžké se v něm vyznat a čím dál víc lidí se mi svěřuje s tím, že trpí určitou nejistotou. A v téhle situaci je dobré vzpomenout si, kdo utvořil naši zemi. Byly to generace našich předků a konali jak dobré, co je zaznamenáno v ulicích měst a stavbách a co je zaznamenáno v naší krajině, tak špatné. A my se z obojího můžeme poučit. Jsme svědky toho, že různí šíbři a šarlatáni a pseudovládci zatahují naši zemi na cestí proti zájmům našeho lidu. I zde je třeba vzít si poučení z minulosti a snažit se najít pravou cestu. V moudrosti předků nám určitě mohou pomoci knihy. V těch je uložena jak moudrost, tak i v některých zlo, o kterém jsem se zmínil. Všímejme si těch moudrých, jsou za necelé 3000 let od doby Aristotelovy jen stovky takových, které dávají odpovědi a ve kterých můžeme nalézt jak moudrost, tak útěchu a úlevu. V dnešní době vycházejí miliony knih a jen málo která stojí za to, aby byla vůbec čtena. A jen velmi málo která tady s námi zůstane do budoucnosti. Věnujme se proto těm, které se osvědčily zástupům před námi. Podívejme se teď na východ, abychom spatřili něco optimistického. Je to až v Číně. Rok 2024, čínský rok, je v symbolu draka. A drak je v čínské mytologii symbolem moudrosti, síly, přátelství, pomoci a taky úspěchu a příznivého vývoje. Tak si vezměme pomoc od starých moudrých Číňanů. A hlavně prosím, vezměme si ji v tom smyslu, abychom byli v tom novém roce schopni svobodně myslet, svobodně cítit a svobodně jednat. K tomu vám přeju hodně zdraví, hodně sil a mnoho úspěchů. Ještě jednou krásný nový rok 2024.